A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych s radostí a pýchou přivítal našeho prvního hosta, kterým je Miroslav Donutil. Miroslav Donutil je současně náš oslavenec, národní oslavenec, myslím. Bude mít teďko za pár hodin životní jubileum. Já ti, Miroslave, přeju hodně zdraví. Všechno Honzo, ostatní máš. Já ti moc krát děkuju, ale nejenom za to přání. Já ti děkuju za to, že jsi mě pozval, nejenom, že tě rád vidím, ale já... Tak. Vidím, že se chystáš mě dojmout hned od samého začátku, to je nádhera. Podívej, počkáme, až dohoří, ona nehoří dlouho. No to počkáme do konce. Ale já to dopovím, já jsem nejenom rád za to, že jsi mě pozval, protože tě rád vidím, ano, já ale já jsem šťastný, že vidím od října publikum. Publiku. Lidi, já vás tak strašně rád vidím. Přestože vy někteří mě možná vidíte méně, ale je to krásný. Zaplať pánu, že jste tady. No. Aspoň někdy. No je, ano, je to tak. A ještě chci poznamenat, že rytmická sekce se od posledka velmi vylepšila. Jo. Možná tady byl nějaký blbej den, kdy byli slabší, víš. Vidíš to. A už se budu krotit, protože manželka mi říkala, nebuď moc vtipnej, na to je tam pan Kraus. Ale ty máš velmi rozumnou, sympatickou paní. Ano. A vidíš, že má vkus. A má vkus. To je krásný. No to je krásný, to bude hořet asi celý večer. To bude hořet do konce pořadu tohle. Ale já si s tebou každopádně moc rád připiju, Miroslave. Já s tebou taky a moc by bylo krásný, kdyby se to nějak podařilo rozkrojit a kdyby se nabídlo. No myslíš, že to půjde? To určitě zařídíme, to zorganizujeme. Podívej, a konečně pokoj od toho. No a takhle to bude jednou i se mnou, no. No s každým. No, ale ptala se mě nějaká redaktorka teď, očekáváte ve svém životě ještě nějakou změnu? A jsem říkal, neočekávám, ale určitě přijde, ale já už o ní vědět nebudu. No. Ne, ale tak to jsem si všiml, tak to je zvyklost nejenom v Česku, že oni se ptají vždycky, když máš jakýkoliv jubileum nad 30, tak už se ptají, jestli bilancuješ a jak hodnotíš ten život a co by si udělal jinak. A takový, to jsou takový standardní kliše otázky, ale... Vidím, že ti to ještě ani nepotkalo a už to znáš. No, tak já to čtu furt. No, tak jako bilancuješ. Ale čeká tě to za 3 roky. Ne? Ale bilancujou tě jiný, ne? Ta no, bilance je jasná. No. Tam není o čem mluvit, pokud se řekne Donutil, každý ví, kolik uhodilo, kdo je to. A už bilancuje. Ne, to právě, to jsou ty kategorie, kde se už nebilancuje. Pojď je to hotový. Tak to tak seš hodně. Ty na tvý zdraví a ti slouží. A vám taky. Na zdraví. No, ty bys to rád rozkrojil. Podívej, já tady mám kompletní výbavu, ale já sám na to nejsem šikovnej. Takže my můžeme požádat, ať nám sem buď někoho dodají tady na to rozdělení toho dortu. No podívej se, ty už jsi připravený. No to tady mám připravený. Já jsem ještě nic neřekl, ale já jsem si to rozmyslel, asi to vezmu celý, víš. Takhle, já jsem ti chtěl říct, Mirku, když tak si vezmeš svoji půlku. Jsme tady dva, nějaká, je tady nějaká provize za to zajištění, jasně. A tak dále. Vy to budete dělat, Honzo? No, byl jsem pověřený Simonou. Dobře, tak to udělej. Vemte si to ale tamhle, protože já tady nebudu sedět v porcování, při porcování. My si to tady potom rádi dáme, až to bude připravený. Samozřejmě nám dejte větší porce a pak nabídneme divákům takový symbolický, no. Ale tak ty si donedávna si ještě točil, ne? Ano.
Podařilo se nám natočit v tom nepříliš příjemném čase dvě věci. Jednu jsem točil s vynikajícím slovinským režisérem Olmem Omerzou. Jmenuje se Atlas ptáků. Atlas ptáků, už teď to dal najevo, že se to tak bude jmenovat. Donedávna ještě neříkal, že se to tak jmenovat bude. A taky jsme s Jirkou Svobodou natočili dvoudílný film pro televizi, který se jmenuje Vražedné stíny. No, tak to se ještě dělal do zimy nebo do kdy? Ne, to jsme dělali v podstatě začátkem tohoto roku. Ještě začátkem roku? No. Začátkem roku a pak byla pauza, že jo, která musela být, a pak jsme se k tomu vrátili. No, divadlo není, no. No divadlo není, no to právě je. Proto jsem tak rád, že je vidím. No. Já to chápu. Že no. Jsou pořád. Že jsou a že jsme v divadle. No. Že jsme v divadle, kde jsem tak často zvyklý hrávat. Tady hráváme Amadea vždycky. Já vím, tak divadlo, ono se to těžko někomu vysvětluje, protože lidi pak na člověka koukají, že je blázen, že je zamilovaný do sebe jako. Ale ono se to nedá vlastně ani vysvětlit, co to je za magii divadlo, kterou mnoze nahradit. No tak to jsou slušný porce. Děkujeme vám. To vypadá, když teď přestaneme mluvit a začneme jíst, tak to stihneme. Ale je vidět, že ví, kdo je tady šéf. Jo. No. Myslíš podle porce? No, podle porce, no krásně. Ne, to máš takové. No ale tak teďko, ty si do toho divadlo bohužel máme trošku zavřený, na rozdíl od ski areálu, protože do divadla se nedá jít na služební představení. A ty jsou taky zavřený, ne, ty ski areály. No, mají být, ale oni tam pořád nějaký vtrhávají. Ne, ale představ si, že by do divadla chodili lidi jako na firemní představení teda. To by šlo. No vůbec, já si myslím, že by to bylo celkem jednoduchý. No tak jako udělá se ten testík takový, ten jednorázový před tím divadlem, že jo. Podívají se, řeknou, jsi dobrý, no, dobrý tak do divadla, dej si tam roušku, sedni si 2 metry od tchýně, jo, což každý rád udělá. Stejně udělá, že jo. A může jít do divadla. No já to, tyhle věci, dneska se mě ptala ta redaktorka, kdy bude premiéra toho filmu, mě napadl takový až cimrmanovský verš, říkám, kdy bude premiéra, zeptejte se premiéra, jo. Jo. Ale nevím, jestli by na to, i když on by řekl, samozřejmě, bude. Jo. Bude. No, ale kdy bude, nevím. Bude. No, tak já to neví nikdo. Ale tahle doba má jeden zvláštní nárok na každého z nás. Jako co se sebou člověk je schopný svést? Zabavíš se? Nebo jak si se umíš se sebou naložit? Já jsem, čeče, Honzo, za tu dobu objevil spoustu zahradnických prací, jako, což teda moje žena mi ráda představila. Mě úplně jinak bolelo tělo, než jsem zvyklý. Jo. Až to jsou neuvěřitelné věci, co na ty zahradě no, můžu dělat. Jo, já to neznal, že jo, jako najednou jsem hnojil, ryl, sklízel, to bylo hezký, jo, ale než k té sklizni dojdeš, to je věc. To je bo nervy. Takže tohle, no ale že bych se tím zabavil, chodil jsem do lesa, chodil jsem na ryby. Jsme nedávno objevili krmítko na ptáky a úplně nás to rozrušilo. A protože já jsem se pak dočet někde, že když oni by nemuseli, řada těch ptáků, že by nikam nelítala, kdyby bylo doma dost žrádla. Jsem řekl Ivance, prosím tě, vidíš to, oni odlítají jenom kvůli hladu, no tak jsme nakoupili krmítka a teďko oni žerou zhruba v době, kdy já. Takže se tak na sebe jako... Ne, já naopak říkám Ivance, už zase papají, taky bych měl papat. No, ale dojde je to... Cože? Dojde jí to? Dojde. Dá. Tak ona ví, že mluvím o jídle, ale to neznamená, že to má výsledek, víš? Mně se strašně líbí takový četci někdy takovou věc, je to úžasná záležitost z českých mlýnů. Slyšel jsi to někdy? Taková celkem braková literatura, ale je tam jedna krásná věc, tam, když si připomněl s tím jídlem, víš, tak tam Stárek vypráví mlynářce nějaký příběhy ze života a ona říká, a Stárku, to je vážně pravda? A on jí na to řekne kouzelnou větu. Paní mlynářko, to je taková pravda, jako ta prázdná sklenička přede mnou. A paní mlynářka pochopila a dolila. A dolila, no, ano, taková pravda. Možná doma. No a co ty bys chtěl k narozkám? Co bys si tak přál? Já nic nechci, já chci zdraví, to chceme všichni teďka, mně to stačí úplně. A divadlo, víš co, to je takový pocit štěstí, když se ráno probudíš a jsi zdravej v tomhle věku. Ano. To je úžasný, to je takže pravda. Víc není potřeba. První výhra je, že se probudíš a říkáš si zase pak, paráda. Pak. A druhá? Druhá, že vstaneš. Že vstaneš. No? No. Kolikrát to je těžký. Že? Jo, ale dokážeš to. A dokážeš to a jsi šťastný. A pak jdeš? Jdeš.
Neuvěřitelný. A teď jdeš. A začnu se těšit. A začneš se těšit. To je krásný, protože jako já každý ráno se začínám těšit na ten den, co mě potká. Dneska jsem se těšil, ráno pojedu do města, jdu za svou oční lékařkou, tam mě prohlídne oči, abych u pana Krause vypadal dobře. Potom se stavím za manželkou, pozdravím ji, pač má otevřený okýnko, to jí povolili, aby vydávala ty jídla. Jo, a pak půjdu do rádia, tam udělám rozhovůrek takovej příjemný. A to máš krásný den. A pak půjdu k Honzovi a to bude tak. Máš krásný den, kdy já měl takový den. Celý den, opravdu. A co ti závidím nejvíce, to okýnko. To mě nemusíš závidět, to můžeš závidět jenom jí, ale ona přesto vydává. Ti lidi tam chodí, vybírají si ty. To já o tom nepochybuji, ale no? Když tam přijdeš, tak dostaneš taky, ne? Když je, někdy jo. Když je krize, ne? Někdy jenom. Někdy jo. Ona tam moc nesmí, víš? Jako to je, víš, jak to s těma restauracemi teďka je? Taky je, se mě ptali dneska, kde to budeš, kde to budete slavit? Říkám, nikde doma budu, i když možná jsem říkal, v těch Teplicích tam je hotel, tam by se tam to dal. By to šlo? V Teplicích je ideální no. Hotel, kluci to tam vytopili už, jako. A tam si myslím, že kdybychom se vypravili, tak oni nám otevřou dveře. No a doufám, že vedle nějaký ski areál, abychom se proližovali. Že bychom lázně se... tam budou. Lázně tam budou. No, tam no a nějaký bude... noční bar k nás. Tak jedem, ne? Nás to... A do oken dáme staniol, jsem čet, že oni to zastíně. A pozveme Jirku Paroubka. Tak... Pozveme Jirku Paroubka. Tak, na zdraví. Ale musím ti říct, jeden titulek mě zaujal, já tady vždycky říkám, jak to jen prolítávám, že ty říkáš někde, já jsem přišel o 135 představení. No, škrtl jsem je, no. Škrtl. A jak to, no to já to znám. A máš je pořád v diáři, ty si to píšeš do papírového diáře. Já mám elektronický, takže mě každý den vyskočí, co dneska nemám. Ale je to takový smutný, když je se dívám na to, co všecko proto není. Hned na začátku jsem říkal, že jsem šťastný, že je vidím, no, že jsou, že pořád žijou, jo. Že přišli. Že přišli. Že se tváří přes ty roušky. Já jsem si měl, já jsem zpočátku ještě, když jsme hráli pro to zarouškovaný publikum někdy v říjnu, tak jsem měl strach, že nebudu vidět reakce. A vidíš to, člověče, i přes ty roušky. Máš tady i pana Vodvárku dneska, nebo ne? Podej, tak bez Vodvárky vlak nejede. Já, který ale on má takovou pirátskou ano. Jako roušku. No vypadá on, trošku jinak. No on spichnul, víš. Spichnul. No. Já mu sláva leze do hlavy, hele, takže... Už to není on, už je to taková trochu Vodvárka. Je to trošku estrádní Vodvárka, hele, no. To znáš to, prostě. Ale zaplat pámu, že dojde ještě, jako rozumím, i přes to. Dneska jsme šťastní a za Vodvárku dvakrát, protože to je takzvaně věrnej divák. A vedle to je paní Vodvárková, co se na něho tak tiskne, nebo to nevíš vůbec? No to nevím, Vodvárka o tom nemluvil, tak já nevím. Není, říká, no. No. Ale jak se tam moc tisknete Vodvárka na tu paní teda? No nebo ona na Vodvárku, oni po něm ženský jedou. A má vůbec nějakou... To nevím, nějakou já, paní, nebo... to já si nedovolím, ale oni po něm jdou ženský strašně. Jo, no tak odejď, jako už to zpopularizoval. No, ale on mlčí pořád, oni mají pocit, že je tajemný. Když ono takhle, já nevím, jestli když jde Vodvárka po ulici, jestli oni ho poznají, ty lidi myslíš, že ho poznají? Já jsem takhle šel s Jagrem po New Yorku a on ho nepoznal. Já říkám, ty musíš chodit s helmou. A má to no. 68, jinak no. Nic, vy. Jinak ho nepoznali vůbec. Ne, já akorát vždycky na letišti, ale letiště to je mrtvý prostor, to je něco, to se nedá se sky aerálem srovnat. Tak vždycky, když se od někud přiletěl, jak říkali, Vodvárku máte vzadu, nebo co? To, že tam on taky úřaduje, že? Jo, ne, bereš, s letadlem, s neberes autem. Neberes ho na zájezdy sebou, jako... On si přijde sám. Jo. Ale v zahraničí nebyl, zaskakoval za něj Miloš Forman, ten řekl, že za něj rád zaskočí. Takže on se ujal roli Vodvárky v New Yorku tenkrát a jinak pan Vodvárka si přijede sám. Podívej, mně se nestalo, když jsem kamkoliv jel na pokleslou estrádu, protože já miluju někdy být s lidma na estrádě, že by se někdo nezeptal, kdo to je pan Vodvárka a jak jsem k němu přišel. Nezažil jsem jako estrádu. Za posledních, já nevím kolik. Tak mi dovolte, pane Kraus, abych se zeptal, kdo je to pan Vodvárka? Mirdo, to ti řeknu příště. Miroslav Ronutil!
A ještě dobrý tohle, hele. Bravo! To říkal Jirka Korde, když byl v cizině a slyšel to, říkal, furt na mě křičí krávo!